Hajzl, co si vymýšlí, že můj syn krade? Syn? Tak to myslíte Michala? No tak to si nevymýšlím, to tak je. To tak je. No, Víš, kdo já jsem? no, to nevím, kdo seš. Si to dovoluješ, ty debile? Moment, tohle si vyřídím sám. Neser mě. Já tě varuju. Jestli mě budeš srát, tak tě rozmáčknu jako štěnici, rozumíš? That baby not real, it's not in him. Send him a letter or kill him. Close that boy, don't wait dismissal. I done got too high, just a little. I know my mind, just a little. Red Lambo, red Skittle. 005 with criminal. I ain't by the yard, by the missile. Tape on the gun, can't miss. Tape on it. Shake on it. Shake on it.